Janku, můžeš mi prosím tě vysvětlit, co se to tady právě odehrálo? Seděla ustrašená maminka na gauči v obývacím pokoji, rozhlížela se kolem sebe a pozorovala spoušť, kterou způsobila roztržka mezi bublinou a ježkem. Všude po místnosti byly zapíchané bodliny. Na stropě, ve zdech, v nábytku, dokonce na ledničce měli teď místo magnetů zapíchané ostny. A o zátkách od vína, povalujících se po celé podlaze, ani nemluvím. Já nevím, jsem zaskočený stejně jako ty, ale mám pocit, že už je jasné, čí bodlinu jsem ráno vytáhl z pneumatiky a kdo prostřelil bublinu na fotbalovém hřišti. Ale vždyť ten ježek mluvil. Slyšel jsi ho? To přece není možné, vzlikala maminka. Mluvící bublina, co unese auto, taky není úplně nejtradičnější příklad domácího mazlíčka, namítal tatínek. Je to přesně, jak říkali ti agenti. Od výbuchu v továrně se v New Yorku dějí podivné